Oni tak trpí, když musíme odejít. Souží se, když jsme pryč. Jak to vůbec můžou vydržet? Ty naše chudinky osamocené. Oni musí tak strádat. Tu strašnou samotu musíme něčím vykoupit. Konzervy, kapsičky a salámy Brit jsou skvělým odpustkem pro všechny trápící se lidi. Vybrané kousky masa našim zvířecím parťákům opravdu chutnají. Brit.